Vítám vás na našich speciálních trampech. Jo, tak abyste viděli. Krajina! Krásný potůček. Kam jdeme? Na Nové Hrady. Ano, zde naše známá starodávná Katka. Na starodávná. Katie, no a tady novodávná Lída s bílým křichtem v kameře. Ano, krajina je přenádherná. To potůček! Hle, voda, les a strom! Ať udeří do něj velký hrob.